Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná mně dvě. Začneme prvním cvičením. Víš máte přečtené zadání, které zní Přečti sloupce. Ve sloupcích máme nejenom slova, obtížná s novou slabikou, ale také předložková spojení pojďme na to, budeme číst společně. Pozor, předložku musíme číst se slovem. Takže nádech. V domě k mámě k emě na stromě. Výborně. První sloupeček za námi. A pustíme se do druhého. Opět nádech. Kromě mělký průměr záměr. Třetí sloupeček. Záměna. Výměna. Měděný, mělčina a pustíme se do posledního sloupečku. Měřítko, naměřit, odměrka směřovat. Výborně. Zvládli jsme společně. Jsou to náročná slova a předložková spojení. Takže prosím, přerušte video, ještě nacvičujte, vraťte se a čtení budeme ještě procvičovat. Držím vám palce, ať se vám daří. Tak, máte přečteno. Děkuji. Tak teď to procvičování. Tak, náročnější je to, tak to stačí dvojkou. Na hlas. V domě. K mámě. K emně. nastro mnie, kromnie, mielki, Prómier. zamnier záměna, výměna. Měděný. Mělčina, Měřítko. Naměřit. Odměrka. Směřovat. Výborně. A máme zde závěrečné čtení a to je čtení psacího písma. Tabulku samozřejmě zmenšíme, tak abyste to všechno viděli. No a psací písmo to čteme vždycky v pořádku, aby byla nějaká změna. Takže prosím, pěkný nádech na začátku toho řádku. Dupeme hlasem na první slabice nebo tady na té předložce, aby jsme to přečetli společně se slovem. Tak jdeme na to. V domě, kromě záměna, měřítko. Druhý řádek. K mámě, mělký výměna naměřit. Třetí. K emně průměr měděný odměrka. Poslední řádek. Na záměr mělčina směřovat. Já si myslím, že čtení slov a předložkových spojení v tomto cvičení máme dostatečně nacvičeno. Chybí nám ještě jedno interaktivní cvičení, které si necháváme do dalšího videa.